OK, dáme si další hru a ta se volá a kapela, kterou vytvoríte vy štyria. A mali byste zaspívat nějaký známý hit a ten se dohodneme já teraz spolu s divákmi, že čo by to malo být. Teraz idem na tuto sekciu. Napadne vás nějaký známý český hit, který byste chceli počuť prespievaný v také úplně nové verzii? Ja. Čo to? Čo? Hey, ja. Aj, aj? Disco v šíbech? Hej, hej, není moc dobré. Disco v šíbech? Já hej, hej, já teda neznám. Jako já znám akorát... Jozin z Bažin? Dobré, může být? Jozin z Bažin? No. OK. Joška, Jozin, Jozin. Oh. Dámy a páni, dnes jste nás očekovali Michal Sukánek, Ondrov Zaskova, Michal Šmala, Michal Kencer a údobný Marián Čurko. Rado, rado. Verím, že se vidíme opět o týždeň. Zatiaľ dovidenia.